Tak hostem Fénix Rádia dnes byla Anička Burdová. Ahoj Aničko. Dobrý večer. Dobrý večer, to je tak krásný. Tak Aničko, jak se ti líbilo ve Fénix Rádiu? Jaké to tu bylo? Moc se mi tu líbilo, je to skutečně nádherná atmosféra. Dobře, a tréma tady byla na začátku? Byla samozřejmě jako vždycky, když člověk okouší něco nového. A teď už není, nebo teď už nebyla na konci? Ne, pořád. A jaká byla ta podpásovka, když jsme pustili tvoji nahrávku písničky? Tak to byl velký šok. Opravdu jsem tušila, že se maminka bude snažit propašovat sem tu nahrávku, ale tohle a jsem... Že se jí to povede? No, to jsem spíš jsem si to nechtěla připustit. Dobře. Aničko, ty jsi říkala, že nejsi vlastně nějak zajímavá, ale v průběhu vysílání jsme se dozvěděli, že seš v podstatě zajímavá. Dejme tomu. Budeš velká redaktorka jednou. Velká, tak to se všechno ukáže až časem. Já doufám, že se mi podaří se na ten post nějak probojovat. Takže jednou se může stát, že budeš zpovídat naše hosty v rádiu. Budeš o nich psát. No, tak je to možné. A co bys napsala za dnešek o Fénix Rádiu v pár větách? Fénix Radio je naprosto super a já mu přeji spoustu nových a nových posluchačů. To bylo krásný přáníčko. Aničko, takže my ti hrozně moc děkujeme a ještě nějaké přání na Vánoce a Nový rok? Já všem přeji, aby nepodléhali tomu schonu a tomu komerčnímu vidění Vánoc, ale aby si ty Vánoce užili takové, jaké skutečně mají být, čili plné lásky s těmi nejbližšími. A do nového roku jim přeji totéž a také hodně zdraví. My ti moc děkujeme a někdy na Fénix Rádiu zase. Ahoj. Budu se těšit, na shledanou.